ty moje majdalenky. Jak dvě růžičky jednoho keře tu kvetou spolu. Jedna chodí v šatech samá krajka, a druhá taky pěkně, ale obyčejně. A jedna líhá v kanafasu a z postele jí zvedá práce. Druhá spí v hedvábí a drží se jí nuda. Co pak Madlenka? Ta, co potřebuje, na to stačí sama. Ale kolem Marion se točí celý dvůr. Jedna vládne, druhá pere. A obě touží po štěstí a kráse. Madlenko, tady se... Je, to nedopadne dobře. Pro pána krále. Madlenko, mydlinko moje pěnivá. Podívej, co jsi udělal. Ale saze přinášejí štěstí. Já ti dám štěstí. Oh. A přeš teprve celý komení. Jaké komení? Jaké komení? Pozor, ať se neumáte. Ty moje smůla umouněná. Kam se vrchu? Kdybych taky tak mohla běhat bosá. A jak tu pradlenku prohánějí mládenci? Marion? No, Marion! Ty se přece nemůžeš vyložit z okna jako služka. Lid tě musí vnímat jenom jako krásný, avšak nedostupný obraz. A pradlenka se může vyložit z okna, kdy chce a jak chce. A bosa chodí. Podívej se. Co si může dovolit pradlenka, nemůže si dovolit princezna. Toto. A chlapci kolem ní jsou jako jedle. A jak se k ním pradlenka má? Za to Fridolin. Já tě rozumím, Marion. Princ Fridolin III. Je sice poněkud křehčí, ale konec konců přijel jako tvůj nápadník. Nehodí se, abys na něm vytrvale shledávala jenom mouky. Ukaž. To ujde. Kuk, Madlo, Madlenko. Zase já. Pojď. Jo. Povedlo se. Povedlo se. Jo. To máš ty. Ještě jednu. To máš. Zase vedle. Ještě jednu. Madlence, pradlence, přeněžně, předence, dnes moje kytara říká, aby se usmála, malinko usmála, na svýho milýho komíníka. To určitě. Komíník odsazí, zápasí s nesnází, že nemá Madlenka radost. Tváří se nebrle, kéž je už tandrle, způsobí, že mu dá pusu a dost. Odejdi pak i komíník pro pradlenku štěstí. K
kterým komíně jsi to přečet? Černou křídou napsané, ha? V každým, do kterého vlezu. Jo, jo, jo. A, co jsi spřála? Hady? Už to vím. Nic nevíš. Vím, protože Venda je nejchytřejší. Z Madlenky, Pradlenky, Jenejčko, princezna, koukejte, jak jí to sluší. Ty jsi snad je miné princátko, co by ne? Jenže ti odstávaj obě uši. Ha, však ty taky nejsi, Marion. I když jste jako dvě kukadla v jedné tváři. No říkaj to, říkaj to. A jak ty to můžeš vidět? No, spat jsem k princezně s opouchem. Mohla se leknout, že jsem čert. Kdyby nespala. No ale já se taky lek. Jak jste si podobný? Jako dvě kukadla v jedné tváři. No, málem se mi políbil. Vendo! Co je? Ty bys líbal princeznu? No tak, když bych chtěla. No, jenže! Komíní na střeše, písničku i křeše, i když se Madlenka mračí. Ať si je princezna sebevíc líbezná, on má svou Pradlenku přece radši. Panovník musí být především pánem svých citů. Trochu vlídnosti do výrazu. A více přísnosti v rozhodování. No. Slyšíš? A nemusíš se tvářit, jako že tě přátelé svou pozorností obtěžují. Ale to se ví, že mě obtěžují, teto. Ostatně dobře víš, že to nejsou mý přátelé, ale přátelé trůnu. A nejvíc mě obtěžuje tenhle. Spanilomyslná princezno, mohu vás poprosit o taneček? Nemůžete. S vámi já tančit nebudu. No, Marion. Jistě, rozumím, samozřejmě. Děkuji. No, vidíš, teto. Ani urazit se ode mě radši nedá. Uražený by se totiž musel vzdálit. Já s tebe pomklím. Doufám, že jste si všiml, jak by se mnou princezna ráda tančila, kdyby nebyla taková fatigue, taková nerve. Ti toho zasnědli a pobrindali. Jo, princ Fridolin, to je kade. Tuhle košili vyper zvlášť, ať se ty krajky nerozsypou. Je, to je chroustí. Chuďátko hubený. Ale je to princ. Co nemá v ramenou, bude mít. Tuhle ne. Je, jo. No, Madlenko, no ty mě snad přivedeš do neštěstí. Podívej se, na čepici mi stříká omáčka, nebo co to je, zástěra je samá skvrna a já nejenže nenajdu v prádle nové, ale dokonce ani na šnůře se nic nesuší. No tak co já si teď vezmu na hlavu? Snad kastrol, ne? To, abych nechala na vaše ruce. Ještě jsem nevyprala včerejšek a už tu mám dnešek. A vás? Strejdo, teď vy se převlíkáte jak nějaký potentát. Poslechni, nejsi ti trochu hubatá? Víš, že musím být jako z cukříčku. Čepice se zástěrou a vařička, to je pro mě totéž, co pro krále koruna a žezlo. Je, strejdo, vařička, že žezlo. No, to je žezlo. A moc vyvádíš. Já pak dostanu vyhubováno, že tě nedržím zkrátka. Já, že vyvádím? No vše. Tak já vyvádím.
Já se od rána do večera nehnu od tadyhle toho, od necek a od žehličky. A pak že vyvádím. Kdo vám to nakoukal? Smatné ta královská ochechule. Jak to mluvíš o urozené paní Julii? Ochechule, ochechule. Chudinka má všecko na starosti. Zemi, dvůr i princeznu Marion. A jemná je jako... jako bubladinka. No, bubladinka. Ať bublá princezně, ta nehne prstem a já dřu. A oni se ucházejí princové a o mě jenom kominík. A ona chodí ve zlatých pantoflíčkách a já chodím bosá. A dopadne mě kousla včela, koukněte. Co pak, já jsem horší. Vždyť proč jsme si podobní jako vejce z jednoho hnízda. Ale ne, jsi stejně dobrá jako ona. Jenomže, holčičko, trůn je jen jeden. A na všechny se nedostane. Podívej se, děvečko. Jednou ses narodila do chudé kolíbky. S tím nic nenaděláme. No, nic, nic. Hlavně koukej být pilná. No, pilná. A baž si toho, že jsi zdravá. Tak, zástěru. Čepici, papa. Necky a mydlinky, to je mý království, prádelna s žehlícím stolem. A žádný princátko se zlatým prstínkem nejde a nejde kolem. Princátko v krajkovně s králi a monarchy přede jak májový potík. A mě tu nechává zmáchanou u valky, samotnou jak ten půl v plotě. Samotnou jak ten půl v plotě. Vidím, že máš dneska zamračeno, Madlenko. Ale, babičko, honím se od rána do večera a špína jenom roste. Já vím, že mi nemůžete pomoct. Teď já už mlčím. Co ty víš, co já můžu a co ne? Však já vím, co tě trápí. Vrabci cvrlikali. Starému člověku stačí napovědět. Však jsem taky byla mladá a nezdá se mi to tak dávno. A ty mi, Madlenko, napovídáš tak jasně, že nemusíš ani pusu otevřít. Když ona má všechno a já nic. A víš to tak jistě? Třeba jí taky něco schází. Prosím vás, babičko, co může scházet princezně? No třeba zrovna to, co nechybí tobě. Jo, ba ne. No stříbře jí dá. Zlatem se zdobí. Ani pentli si sama neuváže. Princové se kolem ní jen chumelí. Však kolem tebe je taky živo. Venda div nespadne se střechy, jak po tobě kouká. Prosím vás, babičko. Takových 12 do tuctu. A princů nemůže být 12 do tuctu? Ale, babi. Už jste někdy viděla 12 princů pohromadě? Ty se nerodějí jako brambory. Tím hůř se mezi nimi vybírá ten pravý. Asi jo. Tak vám přeju, babičko, hezký spaní. Doufám, že dneska nesprchne. Běž, Madlenko, běž. Však měsíček vybírí, co sluníčko nestihlo. A do rána se lecos vystříbří. No jen pojď dál, pojď. Vy jste mě čekala, babičko? Čekala i nečekala. Posaď se, Marion. Vy mi neříkáte princezno. Že jsi princezna, to přece víš. A já zase vím, co tě trápí, že ani spát nemůžeš. Tebe trápí, že jsi princezna. Kdekdo mi to závidí, já zatím... Ale nevyčítej lidem závist. Jen málo kdo dokáže vidět víc, než co je vidět pouhým okem. Ty nejsi jinačí. Tak
naše Pradlenka chce být princeznou. No a ty zase Pradlenkou, viď? Kdyby to tak šlo. Víš co? Utíkej spát. Však měsíček vystříbří, co sluníčko nestihlo. A do zítřka je času dost. No běž, běž, běž. Stříbrný paprsku, volám tě na pomoc. Projdi se po větých jabloní lehoukým krokem a daruj mi dnešní čarovnou noc, jablíčka kouzelná. Vyplníme těm mým komotřenkám jejich pošetilá a přání. Kde je to krásné volání? Kde je, tam je. Hlavně, že vás přivolalo. Čím to, že je mi tak podobná? No, babi, ona je snad moje zrcátko. Je čas, děvenky, abyste dostali dárek. Děkuju, babi. Ale, babičko, jablek mám. No, takovéhle nemáš, jen si vezmi. Babičko, já jsem Pradlenka. Babi, já jsem princezna. Podívej se, jak ti to sluší. No, babičko. A je to. No a teď jsem zvědavá, jak se budete otáčet, vy majdalenky. Tak šup, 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 utíkejte. Marion, slyšíš?
Marion! S tetičkou Julie si užiješ. Je. Neboj, tady tě hledat nebude. No, tak pojď. Prádlo si pěkně budeš skládat do košíku. Mm-hmm. Takhle. Ano. Tohle si natáhneš. Aby se ti to líp žehlilo. Dobře. Tak. To je taky suchý. Zkusi to. Huh? Opatrně, co to děláš? To by si poničila princi krajky, podrž to. Promiň, já nerada, víš. No, no takhle. Tak. No, a pojď. No, ale kam s tím mám jít? Za mnou, ne? Jak to chodíš? Princezna takhle neuhání. Počkej. No tak počkej na mě. Tak pojď. Dobře se dívej. Prádlo si musíš nakropit. Před žehlením. Marion. Tak, takhle. Teď si to sroluješ, aby se ti provlhčilo. Ano. Proč jsi vlastně chtěla být pradlenkou? A proč ty princeznou? Proč? Budu sedět na trůně, jako kytka v záhoně. Ha. Nebudou mě od valchy bolet ruce ani záda. Princové se kolem mě budou jenom točit. A budeš poslouchat tetu Julii, nic nebudeš smět. Ani zívnout, když tě znudí Vendelínovo o, spanilomyslná. Proč bych se nudila? Sedět já můžu od rána do večera. Hm. Jsi takhle náhodou rozmazlená? Ne, to ne. Až mě bude princ zpívat o lásce. Ježkovi oči. A já bych zase chtěla, aby mě měl někdo rád jenom tak. Ne proto, že jsem princezna. Hmm. Ach, vy majdanenky. O jablíčku, které neokusí si kdekdo myslí, že je nejsladší na světě. A růžička, která se netrhá, že jenom voní, ale nepíchá. Iď. Tak, tohle to jsou necky. Hmm. Tohle je valcha. Jo. A takhle se na ní drve prádlo. Je. Vidíš? Takhle se to ždíme. Já nevím, jestli svedu. No, tak zkusit to taky. Já sama. Je, mine, ty jsi poleno. Že ty mi zapereš prádlo. Ne. Já jsem nikdy nic nezaprala, ale ani nesrazila. Já... Náhodou jsem učenlivá. Šachy jsem se naučila za jediný večer. No, holka zlatá, ale prát prádlo, to se nenaučíš za jedno ráno. To není jako dělat princeznu. No nic, nic. Tak si sedni. Já ti povím, jak to tady chodí. Chodí sem Franta, Pepík a Bohouš. Jim stačí říct, nanosej ti vodu, ubrousky skládaj. Franta ten za pusu i žehlí. Taky sem chodí Kominík, Venda. Vymíst kamna a tak. Ty hele, tak s tím si nevykládej. A kdyby loudil políbení, tak ani za nic. A proč? No, protože by ses mohla umazat, víš? Tak teď ti ukážu, kde se vyváří prádlo. Pojď. A myslíš, že se to naučím? Pojď za mnou, tady. Tak jo. No, tak si to pojď zkusit. Tak já sama, jo? Tak. Je mi ne! Co je? Barevný ne k bílýmu. Marion? Marion! Raz, dva, tři, raz, dva, tři. Promenáda a poklonit. Raz, dva, tři, raz, dva, tři. Promenáda a poklonit. Rozuměla jsi? A prosím tě, nepobíhej.
choď rovně. A ne nosík moc nahoru, asi takhle. To bych nebyla já. Pamatuj, princezna je první dámou své země. Jo, to zvládnu. Marion. Marion. Ty jsi ale nemehlo. Marion. Teta Julie. Co teď? A tady jsi. Co děláš? To beru, ne? Mondě, co je to za rozmach? Já tady žehlím košily prince Fridolina. A kde ses to naučila? Jo, takový věc já umím od jak živa. Na co sáhnu, to mi hned jde. Jamais vu, jamais entendu. Co? Nevídáno, neslýcháno. Ovšem, pojď, princezna do prádelny nepatří. No tohle je. Ovšem, nemyslíš si, že si to u prince vyžehlíš vyžehlenou košili? Jestli k němu naprosto nezměníš své chování, nakonec nám ještě odejde. Změním, toto změním. Ovšem, jsou ještě jiné způsoby, jak dát najevo svou přízeň. Posloucháš mě vůbec? Vy jste mi ráčila přinést košilku? Já jsem vám ji vyprala. Oh. Princi. Oh. V krásném límci. Oh. To, abyste neodjel. Oh, od vás nikdy. Oh, jak voní. No, to, že je praná v pramenité vodě, měsíčkem bílená a na zahr... Oh, jak milé. Jak krásné. Něžné máte ručky, o, spanilo mi slá, o, co se vám to stalo? Vy na mě tak krásně mluvíte a já jsem zatím z prádelny. Z prádelny, jak milý nápad. Já by šel s vámi kamkoliv, i do prádelny. Tetička Julie. Prosím, hudba. A teď gest. Doufám, že dnes taneček neodmítnete. Princi, a kdybych byla pradlenka, přece jen. Ale stejně hezká jako jsem. To byste mi neřekl, že se vám líbím? Ale princezno, o. Oh, pardon. Copak vy byste se mnou ztratila jenom slovíčko, kdybych byl, řekněme, obyčejný kominík. Co jsi to řek? Kominík. Kominík. Já ti dám kominík, komouta. Padli jste si do oka. Ať jde do háje, já hloupá. Stržte si ho za klobouk, Fridolina. Cože, Marion? Omdlím? Jo.
Ivenko, kdo to tě tak rozparádil? No, ale babi, že se ptáte. Mám já to zapotřebí škodit na takovýho hňupa. Vracím se do prádelny, i kdybych měla být u necech celý život. A to bys to vzala zkrátka. Ty pak, ještě máš čas. Je! Babi! Babičko! Josefe. Josefe. Já nevím, co si počnu. Ta Marion. Představ si. Bloumá a rozhlíží se jako náměsíčná. Sledovala jsem ji. Mluví jako podomek a chová se jako děvečka. No, představ si. A Madlenka srazila prádlo a chová se jako princezna. Chudinka malá. Která? Ale Josefe, že se tak ptáš. Měli by na tom být obě stejně. Ale Julinko, vždyť jsou na tom stejně. Obě mají přece polovic. Malinko? A kdo ví, ano, kdo ví, která je na tom líp. Když koukám na Madlenku, tak jen kvete. A ta druhá, ta na trůně, chudinka jako zvadlá lílie. To bylo, Josefe, to bylo. A obě jsou, řekl bych, proměnlivé a vrtkavé, jako to jarní počasí. Lékař říkal, že by to mohlo být počasím. No. Prý mám nechat dělat to, co chce. Ano. A tvářit se, že se mi to líbí. Tak dosáhnu toho, že bude dělat to, co chci já, protože si bude myslet, že já to nechci. Josefe, jsem zmatená. To bude věkem. To bude věkem. Je nejvyšší čas je vdát. Vidíš to? Včera hubatá, dneska zasněná. Apropo, strčit za klobou. Ten výraz znáš. Ale Julinko, nepřeháněj to, podívej se, radši papej. Ty jsou jenom pro tebe. Ty si to tak neber do hlavy, Josefe. Jsou dobré. Ty jsi skvělý. Víš, často si říkám, proč člověk nemůže žít tak, jak chce? No, Julinko, teď mluvíš zrovna jako Madlenka. A jako Marion. Madlenko, Madlenko, vstávat! Už je ráno, kohout už třikrát odkokrhal. Madlo, přeschne ti prádlo, ty moje mydlinko pěnivá. Babičko, mám já tohle zapotřebí. Stávám za svítání. Celý den tancuju kolem necek. Já toho mám dost. Tak se vracím na zámek. A to bys to vzala zkrátka. Růžová mi sluší. Sundej to. To se kráně Robě nehodí. Dobrá, s princem jste se nepohodli, ale nechodit kvůli tomu ke stolu jíst někde v ústraní, to je zcela proti dvorské etiketě. Aspoň mi nikdo nekoukal do pusy. Joškovi v oči, to jste na něho mám pořád culit. Ať si sebere saky, paky párátko nedomrlí. Myslela jsem, že co nemá v ramenou, bude mít tuhle. Kam se hrabe na naše chasníky, třasořitka zelená. Kdyby ho některý takhle chytil, tak ho vytřepe z kalot. Marion, jak to můžeš vědět? Ty rozmlouváš se služebnictvem nějak důvěrněji? No. Polož to z toho,
Já jen poslouchám, co si povídají. Inu, prostý lid to má prostě prosté. Může si dovolit, co na srdci, to na jazyku. Ale ty jako princezna musíš být noblesa sama. Nešaškuj! Takže si nemůžeš dovolit vyjadřovat se o princi nelichotivě. A já můžu všechno. To si naomilu. Ty jsi povinována. Prostě, až se princ sám rozloučí, tak mu s lítostí v hlase řekneš, princi, velmi mě mrzí, že odjíždíte. Ah, takže bejt noblesa znamená lhářka. Podívej se, jednou tě osud položil do královské kolíbky, tak se podle toho chovej. Pusto, já sama. Jak to mluvíš? A proč se pořád vrtíš? Stůj rovně. No, tyhle šaty v žádném případě. Dolu! Madlo, Madlenko, co, kam na netáhnu? Ne. To není možný. Netáhnu, kominíku. Počkej, to není možný. Vždyť jsem je sám, počkej. Uf. No vidíš, teď mají tak jako kovářský měchy. To mám ale štěstí, kominíka hned po ránu v prádelně. A dostanu pusu? Ne, to ne. No tak... Tak počkej, tak zatopil jsem ti, ani sazičku nikde neutrousil a ty jsi upejpavá jako nějaká princezna. Madla, to není možný. Já si dneska spadnu do nějakého komína. Madlence, pradlence, přeněžně, přetence, dnes moje kytara říká, aby se usmála, malinko usmála na svýho milýho komíníka. To určitě. Komíník odsazí, zápasí s nesnází, že nemá Madlenka radost. Tváří se nebrle, kéž jeho štandrle způsobí, že mu dá kusy a dost. Jen málo. Děkuji. No strejdo, ta ostuda. Že máme ale služebnictvo. A podívejte se na tu čepici. Jako když vypadne krávě z bachoru. Marion, princezna takových výrazů neužívá. A pradlenka zase říká, že zapomněla, jak se vaří škrob. Truhlík neučený. Marion, proč se? To moje košile, praná princezno. A pohodlce! Promiňte. Omlel. Já nerad. Tedy, ještě štěstí, že princ Petr nedorazil předpolednem. Dnes je to samé fotba. Údolím, kde rostou smrky a jedle, jedeme přes pole, město i ves. A ty mě, koníčku, pohoupej v sedle, princezna čeká, tak jen mě k ní nes. Musíme po cestě přebrodit močár, přeskočit potok a příkop a zeď. Co bych si, koníčku, bez tebe počal, princezna čeká, tak jen hezky jeď. Řekl ty hus. Je. Máš ruce levé jak šalu. To mi řekl náš kuchař. Obě. A že mu šla po poštěstí. Oběma nohama. No jo, ale to tak někdy bývá, že jeden den člověku padá všechno z ruky. Třeba připek buchty a byl nevrlý. No. Ale když jsou dva, tak když jednoho něco bolí, tak druhý mu to pofouká.
Když jeden pláče, tak druhý mu se tře slzy. A když se jeden usmívá, tak druhý se usměje, tak je, ty jsi hezká. Jako princezna. Ale ty popleto, ty moje štěstí, tebe mám přece rád. Pořád ti říkám, že kominík a pradlenka patří dohromady. Ano, kominík a pradlenka patří dohromady. Kominík na střeše, písničku i křeše, i když se Madlenka mračí. Ať si je princezna sebevíc líbezná, on má svou pradlenku přece radši. Zdravit princeznu. A, se na mě tak vejráte? Koukávám paleček. Co si to dovolujete? Takhle se chodí k princezně, jako vandrák? Princ úplnej barák, ale jeden za 18 a druhý bez důl za 20. Co ty čučíš? Já jsem teď... Nic není, jak bych chtěla. Culím se na prince pitomce. Princ Fridolin se ti nelíbí? Kdyby sundal ty svoje hadříčky, tak by nikdo nepoznal, že je to princ. Když promluví v obejda lichometnej, to můj Venda. No jo, Venda hraje pradlence na štětku a zpívá vyznání. No, jako ona k tomu přijde. Do mě se zakoukal a jí vyznává lásku. Babičko, prosím vás, dejte mi kouzelný jablíčko. Ale Madlenko, jak pak by to šlo? Pro každou vyrostlo jenom jedno. Střevíčky mi tlačí. Když se zuju, Julii to vadí. Ani buchtu si nesmím sama podat. Ani pentli uvázat. Od práce někdy ruce bolí, ale nuda, babi, ta je hrozná. No vidíš, a ty jsi myslela, že Zahálka je med a ona je zatím jed. Kdybych ti to vykládala, neuvěříš mi. Když promluvím, Julie káže, že takhle se to nehodí. Babičko, vy mě znáte. Já se neumím jinak tvářit, jinak mluvit, jinak myslet. No a Marion připálila strejdovi zástěr. No. A jeho čepice je jak zmoklá slepice. A je to na mě. Kdo ví, že já nejsem já? Babičko, co mám dělat? Ten pohárek musíš vypít do dna, Madlenko. A víš co? Vrať se, však se poradíš sama. A taky, že jo. Já jim ještě ukážu, kdo je to pradlenka, Madlenka. Já vás vemu do prádla. Já vám vyžehním faldy. Co tady děláte, když vůbec nic neděláte? Jak to můžete vydržet? Marion, dítě! Ale princezno, my jsme přeci ozdoba dvora. Vyhodila i prince Petra. Tak to nemusí litovat. Já jen lituju, že jsem vás nevzala jedním vrzem. Ven, Fridolin třetí jako první. Ale prosím tě, Marion, podinka je nemocná. Pojď do svých komnat. Nejsem nemocná. Byla jsem, ale slepá a hluchá. Toužila jsem po štěstí a přineslo mi smůlu. A princeznu byste dali klidně takovýhle mu, který nemyslí na nic jinýho, než na nejlepší místo u královský tabule. Ale Marion, vidíš to příliš černě. Pojď. Ukaž. No, a Madlence řekni, že to vede. Ať dá víc mejdla a třikrát máchat. Já ji opustím, naší spanilomyslnou. Princi, omdlím. Lecky a mydlinky jsou teď mé království, prádelna s žehlícím stebem. Život mě nehýčká a nikde človíčka, co by šel náhodou kolem. Se slzou na líčku zpívám si písničku o malou a stelém.
jsem tu zůstala, samotná jak ten kůl, samotná jak ten kůl v plotě. Je ta podoba. Je. Co vás sem přivádí, pane? Poslali mě sem. Abych vám vyprala košily? I princezna by vám ji vyprala líp. Ta už mě vyprala, jak se patří. Takže vy jste princ Petr. A přijel jsem na pozvání vzácné paní Julie, abych se seznámil s její neteří Marion. A Marion vás? Polila polévkou. Schválně. Schválně. Aspoň vám je přemáchnu. Na sluníčku uschne rychle. Ale já vážně nejsem nemocná. Ale utiš se, moje malá. No, tak, pěkně lež. Musíš si odpočinout a hned ti bude líp. Počkej. Dám ti přinést koření. Jako já? K vám? Aha. Proč ne? Když se mě žádá sama princezna. Josefe! Josefe! Už to mám! Princezna je Pradlenka! Marion je Madlenka a Madlenka je Marion. Ano. Ty holky si to vyměnily. Ano, a následky jsou přímo zoufalé. Co budeme dělat? Petr nebo Pavel? Raz, dva. Petr! Princ Petr. Kde je? Prádelně. Tak to nemusíme dělat nic. Pro Marion? Myslíš? Mm-hmm. A co Madlenka? A, ta už si poradí sama. Myslíš? Volala jste mě, princezno? Saze prý přináší štěstí, kominíku. A měl bys taky trochu štěstí pro mě. No proč ne? Každému tolik, kolik si zaslouží. Mázněte si. A teď si něco přejte? Co chci? No jistě. Tak já si přeju... pusu. No, když chtěla? No, ty jsi pěknej. Jedný zpívat o lásce a druhou líbat. Oh. Co, Pradlenka? Nohy jsi se za ní mohl uběhat. Ale jedna nota písničku nedělá. No. A jedna pusa taky ne. A vůbec, co vy víte? Co vy víte, komu já vyspěvuju? No, vím. Procházíš se po střechách. Svrlikáš jako kos. Na Pradlenku máváš. No. Jak pak jí vyspěvuješ? Madlence, pradlence, přeněžně přetence, dnes moje kytara říká, aby se usmála malinko, usmála na svýho milýho komíníka. No a dál? Komíník na střeše písničku vykřeše z větru, co o komín pleská. Zpívá v ní kadence o té své madlence, jaká je hezká, jaká je hezká. A jak to, že se ti líbí Pradlenka víc než princezna? No, ona je taková přímá, taková kurážná, jenže někdy střílí dřív, než míří. Ale stačí, aby prošel kolem nějaký princ. Co princ, stačí košile a kde je Venda? To není pravda, Vendo! Madlenka tě má hrozně ráda. Ty moje štěstí zmáchaný, do čeho jsi to zase namočila? Vendo, ty jsi mě poznáš. No, mně se Madlenka teďkon zdála jako vyměněná, taková nedomrlá, no. Pořád. Ach, ich, och. No, no a pak mi blesklo. Jsem si řekl, přece takhle řádí jenom moje madla. Vendo, já už budu pomoc mít. Jdeme se ptát, paní Lomyslná, jdeme se ptát na vaše zdraví, jo.
Už jsem vás jednou poslala pryč, tak co tady ještě chcete? Bendo, vymeď je! Já je vymetu! Já nejdu, abyste věděla, vy hudrnice jedno bláznivá! A ven! Vendo, já bych odtud taky nejradši utekla. No tak co? Tak jdeme. Tak jdeme. Podívej se na mě, Pradlenko. To je zvláštní, ta podoba. Vypadáš zrovna jako ta vaše princezna. Ale přece jsi jiná. Taková jemná, hodná. To se vám zdá, princi. Princezna je hezčí a urozená. A k čemu to je? Krása přece znamená tak málo. A urozenost? Mně se líbíš ty. Tebe bych mohl mít rád. Princezno moje, už mudlaná, není to mojí vinou, že jsem tě zalít dnešního rána. A už nechci jinou, až budu ženatý, až budeš vdaná. V mém srdci bude tvůj hrad, princezno moje, už mudlaná. Já tě mám rád. Princezno moje, už mudlaná, já tě mám rád. Princi, vám to nevadí, že jsem Pradlenka? Naopak jsem rád, mé čestné princovské slovo. Princezno moje, mydlinková, na chvíli nech toho praní, já tě tu žádám znova a znova. Staň se mnou, paní, nedělej drahoty pro Krista Pána. Honem pojď za mě se vdát, princezno moje, už mudlaná. Já tě mám rád. Princezno moje, už mudlaná, já tě mám rád. Je, podívej, tamhle jsou. Je, hele, oni taky utíkají ze zámku. Počkejte na nás. Slyšíte, počkejte. No tak, počkejte. To je dobře, že vás vidím, princezno. Chtěl jsem vám říct, že jste skoro stejně tak krásná jako zdejší Pradlenka, ale nikoli tak milá, jemná. Vybral jste si, princi, tu nejlepší princeznu, která je tu pro vás k mání. Nejkratší cesta ze zámku vede tudy. Pojďte, povedeme vás. Kampak, kampak! Ještě nepřišla ta prvá chvíle. Všechno pěkně naspátek. Jen pojď, Marion. A ty, Madlenko, taky. Jen pojď, Madlenko, máme si ještě co povědět. Papi! No, babi, co to děláte? No co? Tak proč jste nám dávala ty kouzelný jabka? Mně se to, babičko, hned nezdálo, když jsem do toho paravčete kousla. Nejdřív sladký jako med a potom trpký. Že jsem je nezahodila rovnou. A to bys pak nevěděla, co je sladké, kdybys neokusila, co chutná trpce. A jen počkej, však ono to bylo k ničemu dobré. Tadyhle Marion už nebude nad každou pomačkanou kraječkou ohrnovat nos. Ale ano, Marion,
A Madlenka poznala, že pěkné způsoby a vlídné chování nejsou výsadou princezen, ale že sluší i pradlence. A že ne na každého se hodí spouštět to tvoje bo. Teda, Marion, já ti už nezávidím. Já tobě taky ne. Ruce jsem si odřela a záda necítím. No, sluší ti víc. Prstínek si nech. Bábečko, no vida, i bez jablíček si víte rady. Taky co by na vás mohli ještě vykouzlit. Teď už každá víte svý. Hlavně, že já už jsem zase já. A já jsem taky já. No tak běžte už. No běžte. Někdo na vás před chalupou čeká. Je! Bradlenko! Tahle je moje. Princezna. Bradlenko! Šumy v kopí ježiva. Princi můj ze snů a holčičích her, či je to asi vinou, že dny, co dříve se táhly jak tér, rychle teď plynou, ať budu děvečka anebo slečna, v mém srdci bude tvůj hrad. Ty moje lásko nekonečná, já tě mám rád. Ty moje lásko nekonečná, já tě mám rád. A teď? Marion! Jo. No tohle. Madlenko! Jen nechte, však jste nebyli jinačí. Mají už navdávání čas? Ne, ne, dost. Ale teto... Dokud si o ní neřekne, jak se patří, žádné hubičkování. A ty taky, ty. No strejdo, ale tetu Julie. Ne. Žádná teta a žádný strýc. Kdypak už to těm dětem povíte? Nebo to mám udělat za vás? Marion. Tamhle, pod tou jabloní, vyznala kdysi Julie Josefovi lásku. A já zase Julii. No tohle. Ale můj královský tatínek nechtěl o Kuchtíkovi ani slyšet. Vítězíku. A že si láska nedala poručit? A že jsme se měli rádi moc? Tak přišla na svět hned dvě děťátka najednou. Tu první holčičku položili do královské kolíbky. A tu druhou do necek, co? Ale Madlenko... Položili jsme tě do kolébky chudé, ale poctivé. Moje sestra, tvoje teta, byla totiž nejlepší královská pradlena, která kdy na zámku prala. Takže jste obě z rodu královského i kuchařského a oba jsou to rody slavné. No tak ty slavný rody rozšíříme ještě o větev Kominickou. Co říkáš, maminko? No, já myslím, že bychom mohli ještě počkat. Co říkáš, Josíku? Přece nějaký princ nám na zámku ještě zbyl, ne? A to ne. Ten někdo ví, kde? Venda je vyprovodil. A ty ostatní třasořitky, jak by jsme? Jdeme. Přece jen je ta holka víc po mně než Marion? Ne. Já si myslím, že je jedna za 18 a druhá bez dvou za 20. Zmizí? A na rodiče nedbají. Ale snad byste nechtěli, aby ty vaše moudrosti poslouchali na věky věků. Láska, to je královská koruna každého života. A buďte rádi, že jim pevně sedí na čele. Skládejte básnici, skládejte básně, a ty nám kapelo do tance hraj. Že my už do smrti budem žít šťastně, láska nám uděla z života ráj. Malujte malíři nahoru dolů, barvama z pohledy rozkvetlých luk. Že my se těšíme,
jak budem spolu, a všecko ostatní, že je nám fuk. Pasy a housličky, smyčce ať hladí, a taky trubky, ať přidají hlas. Že my se na věky chceme mít rádi, jako ty hrdličky okolo nás. Jako ty hrdličky okolo nás.